No, jasný, no. Ještě, že nemáš tolik diváků, ty vole. To je fakt katastrofa, to se jedno zvýší, smutná. No. Ne, nechci si fandit, ale... Já nechám, že ona je nějaká počítačová hra ve Třelci versus Predator. Jo. Je. Ještě říct. Ježiš, já jdu úplně mimo zase. Aliens versus Predator. A to bude pěkně starý, co? Je dost pěkně stará hra. Z roku 2004, myslím. No 2008. Já bych řekl, že to rok 2016. 2016 to není, prosím. To ale že je taky... Ve... Já bych řekl, že vůbec nevím, jakou hru, v jaký hře teďka mluvíte, ale... Aliens versus Predator. Neznám. Já hraju normální hry. Ještě taky Aliens Colony Search Marines. Aliens... Aliens Isolation. No, to je toho filmu. Já bych chtěl rád právě za postavu Predátora, víš? No, taky to je Alien vs. Predátor. Když tam jsi za Vetřelce, za Predátora a za... Ale mluvte po jednom, jo? No. A nebo nemluvte vůbec. No, já jsem tě slyšel. Ale já bych chtěl ale hrát, hrát Predátora proti lidem, jo? Však to ti říkal, ne? Ale v hře se to dá dostavit. Dáš novou hru a tam máš ten... No. Já chci nějakou akční střílečku. A my chci Counter-Strike. Ale nevím, jestli tam je multiplan. Tak těch her je takový, Kubo. Já vím. Já jsem přemýšlel o tom, o Battlefieldu. No. Hele, já jsem měl... Toho je. Já měl Battle 3. Vůbec mě nebavili, jsem se zase kvědný. Ty bo, ten čvartfel nějak skáče, jsem si chtěl zahřát Doomy, ale na hodno. Stáni si postel a udělat někdy to. Stáni si postel. Znáš tu hru? Co? Sparky? Ne? Tak. Držím si Bureaux, XCOM, dobrá střílečka. Potom... No, Payday ani tak moc ne. Já chci nějakou akční propracovanou střílečku. Crysis 3, tam se to užiješ. Crysis 2. Ten je dobrý, no. Ještě ale byl dobrý do... ten... Call of Duty. Deep Space. Já si sice... Deep Space. Dá se říct, že sice jediný střeček, který jsem kdy hrál, tak je Battlefield 3 a CS 1.6. Ale... Chtěl bych zkusit něco prostě... novýho. No, ten Deep Space, to jsou tři díly. Server will be updated in one minute, takže zastavíme, volá, pak se zase připojíme. To se až prodá, jsem už tam skoro u konce. Jo, prčit. On ještě 633 km. Ty vole, ty jsi tomu dal? Na ty brzdy. Ten byl rozjetej, jsem musel zastavit před mě, nebo bych ho nakoudil. Takže zastavím. Jdete si odstupit trochu. To je dobrý, vole. Tak ještě popojte, tak prosím. Přede mě. Dobrá. Popojit. No tak asi neutrál, tak on to neblbě na neutrál se rozjíždět, víš? Tak musel jako jet, ty no. Tak to byla domluva. Byli tam dřív, než nás to kikne. Jak za to vzal, vole. No jasný, hlavně si dejte odstupy, myšák, vole, co nejvíc to jde ke mně. Mě to později zabrzilo. Protože je to Scania. Co mi jste? Server Closed Connection. A nebo ti můžu doporučit Bikeshock Infinity. To je hustá motorka, jo, Sparky. Jo, to jsem si taky, jo, no. To jsem si taky nemohl vzpomenout, jak se to jmenuje. Ale vidíš to, tam máš Fixed Lane 2 View Input. Já jsem zase zapnul muťák, takže už to nevím. Že? Vůbec. Zkusy k stánu Bioshock Infinity, taky super hra. Jak ty tam bylo všude napsané, že všichni začali hrát Euro Truck Simulator, ne? Ale u Just Cause 2. Just Cause? Nebo víš, co si stání za hru? Cigáni jdou do plynu. Jo. Ale já vysílám, jo? To nevadí. Teď se mluví o počítačový hře. Ty moře, kde to stáhnu? Ha. A co? Jsem tam? Já vidím se vnitř, ano.
A ten postel, který dohrál tu hru, přes... Jak? Postel se to jmenuje. Postal. Postal. Postel. A kolik krátku? Já nevím, co to, já to mám fakt originálku. Kolikátku je jedinčku? Tam po městě a zabijí lidi, ne? Třeba veme slepici, vole, udělal z toho luk a zabijí zacen. Kočkou, vole, natáhne kočku a už jde. To byl postel. No, vezme slepici pod rameno a prdí vajíčka, ne, vole? Já už se nepamatuju, to už je 10 let. 10 let. Ale já nemám zapli světla, mě to nechce kiknout, to je hustý. Už je 8 hodin. Jo. Já jedu bez světel za play. Jak pán. Největší. Mám pojištění na pokuty. Takže o koblehu. Ještě bylo dobrý, ale nevím, jak to bylo zpracovaný. Ale ty poslední díly až, a je to jakoby film a je to supírama. Ten Myšák mi strašně nervózně všechny ze mnou. Vampir? Ne. To byl film, jo. Já vím, co myslíš, ale... Jo, víč tam hrál, myslím. Umbrella to byla, myslím, ta firma. No, Umbrella, no. No. Ty vole, jak se to jmenovalo. Resident Evil. Jo. Jo. Jedničky až do sedmičky. Vidíš to, Pařmene, vole, běž do firmy počítačový na hry, vole, znáš takhle ty hry, vole. A to tak víš, ty hry jsem hrál, ale kromě těch sedmiček a Revolution jsem nehrál, Zero jsem nehrál, HDčko jsem nehrál. Víš, nějak hodně práci. Najdi si, vole, aby si šel testovat hry počítačový. No, to bych půl, ty je. To je dobrý povolání, dobře platný. Je. Ale nevím, kdy kam měl mít? To by mě možná i bavilo, i když by mi to hrát dal nějakou hru, která mě žádná vůbec nebaví, tak nevím, co bych dělal. Ale si bych jistý odehrál a řekl bych, že to úplně na hovnec, to nekupujem. Vyzkoušejte Sims 3. Dobrá hra, super! Do všech detailů. A akční hra... Já jsem to chtěl zkusit. Fuj. Sims. Fuj. To nehraje ani Verča. Kde hry. No, ale se neček. To vole, Verča tam mě krosí v 1.6, vole. To je tak... moje lepší. Naučí Farming Simulator, máš to. Ne. Nebude nikdo hrát Farming Simulator, do co jsem poznal Máru. Nikdo. Ne. Proč? Ne, Pokémon se vybůral asi. A co tam píše? No, už chtěl napsat fix, ale napsat trochu něco jiného. A ještě bez domíčka. Prostě Dix, o to, že to zní jako... Ty se spravuješ ještě, máš pár procent. Ale ty ti chalou barva, vole. Cože? Ty ti chalou barva. Dix. Ale víš, co to ve výslovnosti fakt myšně znamená Dix? Tady se neptej, ty vole. Dix je penis. No. A ještě znám takovou reklamku, to je na zkušu angličtiny. Když můžeš mi říct, jak se řekne anglicky, miluji tě. Jo, to bylo v Evo Benderovi, ale... Ale si jdeme doprava, viď? Bitch, tak my dick. Hej, já chci to. Já chci volat z toho TGAčka sem do té Euro 5. Mně se tady ten 5 vůbec nelíbí. Ty vole, to počkej, teď musím přibrzdit. Za prvý jsou tady svodidla a za druhý streamuješ. Tak, právě dobré. To jsem měl vzít na pána. Já to vždycky beru na pána okolo toho sloupu do protisměru právě. Protože mi to nikdy nevyšlo, tady ty nájezdy. A ty víš moc dobře, že když já se na něco soustředím, tak skoro zastavím v té zatáčce. Ty si dávají pozor. Ty vole, jsou svodidla. Další. No já koukám tu tečku, že nějak až proti směru asi. Nice. Já začal stáčet doprava, viděl svodidla, rozmyslel si to a takhle to střihnul do toho proti směru. Co poky? Ne, já jsem normálně. Jo? Normálně? Ale tak proč jsme ty svodidla nerozebrali, vždyť by za ně něco dali, ne? Aspoň by to už nepřekážel. Už jsem musel odezat post, to jedině, no. Tam Lukáš už odešel, nebo ještě tady? Je tady. Nevím.
Jo, ale mě tak vůbec nechybí. Dneska tady byl má ďáblík, ty vole. Asi na půl hodiny pokecat. No, normálně říkám ti, že zase na dva měsíce, vole, by to nemusel přijít. Je fakt tak, vole, tady ty lidi... Pochlub se. Jo, pochlub se. On se pak podívá. Jo, pochlubí. Tak se podívá. Aspoň, vole, na mě nebyl už mluvit. Počkej, já se podívám, jo, fyzikou. Mára, tady to samý. Když už to slyšel, tak ať se na to podívají. Ty jsi negativní člověk, ty nemáš nikoho rád. Mám. Já mám rád svého mana. Sám sebe. Počkej, ty jsi zrovna streamoval, když tady byl. Kdo? Ne, teď já streamuju, ne? Já byl. Ne, už on tady byl, ty vole, tak v kolik já jsem přišel? Jsem přišel asi o půl šestý. Nevím, tak nějak tady byl. Já jsem přišel chvíli, potom přišel on a já jsem, mě bolala hlava, tak jsem na něj nemluvil skoro. A abych na něj nemluvil, ani kdyby mě nebylo, to je jo. Ale kde jste? Já jsem nějak ztrácím asi trošku. No, tak bys mohl zvolnit trošku. No tak řeknu, ne? Tak vidíš, ne? Já jsem chtěl, tak já jsem tě chtěl nechat domluvit. No tak zařvu normálně, ne? Že ujíždíš, pomal. Ne, dili, dostuji, vole. Hej, ty. Zastav. A víš, co bychom mohli, Myšáku? Co? Vo víkendu si hrát na policajty. Tady ten server, kde si můžeš to, jo, no. Vzít toho policajního superba. Ale víš o víkendu, protože nebo ani o víkendu se nemůže jezdit autama. No, může se o víkendu jezdit autama? No, ty vole. No. Co se tam děje? Se smilagnul. Tak si máš dát odpůj. No, to mě taky tyko zajímá, jestli si přidát do auta, nic do automa. No jakože v pravidlech se sali, že se superbama nejezdí. No já vím, ale jestli tady ta výjimka o víkendu jako je třeba na ty volný kamiony, víš? Jo, tak to netuším teď zrovna. Protože já nevím právě, co ti ptá. Paka mi čáku, jo, teď on podnět. To se zavedlo, ale to ještě nebyly ty víkendový ty. A právě. Se asi budeme muset zeptat. Co ještě zeptej, protože fakt tady to je strašně super. Si myslím, že bychom mohli z toho natočit tady nějaký hezký video, víš? No by na tom bylo. Serveru proč ne, tak asi si myslím. No, že víš, že by bylo taky hezký video, jakoby nějaká policajní kontrola či něco takový. Já když jsem projížděl EU2 a viděl jsem, jsou ty auta malý, ty vole, tak mě to má děsilo. Kluci. No. Já si to tam Jindry, ale když se vás zeptá, nenechte to jenom na mě. Jo, tak se zeptej za všechny, že se ptám. Jo, no jo, ale no? Já se zeptám za všechny, ale proto když moc pak zeptá vás, tak aby se mě nechali plavat, jo. Ale já vím, co to je, když mě v tom nikdo nechá plavat, takže neboj se. No, musíš se zeptat, že se jenom ptáme, jak to je se superbama, když je teďka výjimka o víkendu. Protože já fakt nevím. A neříkej, že se tam zase já, volej, tak na něm bude úplně alergický. Ne, já... On stačí, že se bude dívat na stream a... No. Třeba? Ale tak Jindro, jestli jsi tady, tak napiš tak to do odpovědi tam, jak to je. Protože to já ani sám pro ně nevím. Já vím, že jsou zakázaný právě, ale teď jako mi tak nějak se vnukl nápad, víš? Teda nápad, Nápad? Že když víš, o víkendu jsou ty volný tahači, tak jestli se o víkendu smějí těma autama. Já, abych se to tak přiznal, tak já se to asi tam 5 minut zkusil to policajní. Mě to jenom zajímá, jak ty... Tak si... Na chvilku. No, už mě jenom zajímá, jak to vypadá, no, to je stejný. Kam odbočujem? Kam odbočujem? Doprava nahoru? Jo. OK. Mě to táhne nerovně. Mě to táhne rovně. Tak je rovně teda. No, tak jsem odbočil doprava, ale jaká souhlu zase. On to bude přes město, ne? No teď budu hezky na streamach, co vůz na jezdu, ty vole, to je Pokémon, já tě normálně, vole. Tak já mám první zakázku, jo. Mám mu tady napsat ještě jména kluku, který se na to tady se mnou. Mě ne, jo. Ne, napíš, že
Napiš, že se ptáme. Jo, to stačí. Já tady píšu Jindro, mám na tebe dotaz. Když máme výjimku o víkendech skrze tahače, tak to je možnost jet s těma ostrovníma superbama. Neptám se jen za sebe, ale za kluky si kterýma jsem nadést. Ano, to tak. Nebo rovnou napiš, ahoj Jindro, chtěli bychom se tě zeptat. A napiš tam na tom policejním serveru, jak to je pro auta. Na tom speciálním serveru, no, jak se tam může jezdit s autama. No. Tyjo, Kubíček si vůbec s náma dneska nepřišel povídat. Mě řekl asi v 6 hodin, že za chvíli přijde a je půl desátý, ještě nepřišel. Jo, tak to bude jak včera se mnou. A kdy to tak chybí dneska? A on psal, že si zajede single bez DSK. Kdo s kým, kde, kdo, jak a proč? Já s Pokémonkem si zajezdíme. No. A tak ty si zajezdíš na Pokémonkovi, jo? Kdo byl brzy, vole. Čo, to je Závora? Není, já jsem brzy Závora. Já jsem byl úplně do toho levýho a tam je Závora právě, nech mi to zmát. No tak tam se nedá vůbec, jo? No právě. Ježíš, to je tak hnusný troubítka. Zase zapomínám řadit. No, koukám, že ti to nějak nejede. Asi, že kouvně neslyším ten motor. No, pošíš moc na písničky. Já třeba vůbec nekoukám na otáčku, mě rád řadím podle motoru. No jasně, tak navíc, ale já to mám stišený a abych slyšel víc vás asi. Nebo ta skáně je těžší než DAF. No já mám manách. Man je celkem hlučný. No tak u mě skáně je teďka jakoby těžší, asi proto to tak neslyším. No. Panová je tichá. No. To se mi to právě vůbec ještě nelíbí. Je tichá. Ale zvenku to má zvuk jak vysavač, když to předjíždí. No, zvenku to má zvuk jako kdyby si seká trávu, no nevadí. Tak má zvuk taky jak sekačka, to i zevnitř zvení. Když ten můj má zvuk, když vlastně střed z rotačního kulometu. Zevnitř to vypadá jako kdyby jsi měl vysavač. Protože to píská jak něco. Tyhle jezděte i vekem, jezděte i vekem i fou a buďte i tichou, vole. Já jezdím i vekem. I fou, vole. Ale nějaký Král TV. Hele, ifu jsem nezažil. Ale to nebude čich. To jezdí hodně v autoškolách i fou, já jsem dělal autoškolu na Reáně. Ty jsi dělal myšáku na ify? No. To měl ještě půlky, ne? Ifa. No. Už si to nepamatuju. Teď už mají jenom kulky. Teď už je IFA schněvá ve stodole, vole. No. Ale tak já jsem dělal na Liasce a spokojený. Naučil jsem se všechno. To byla škola života, ty vole. Pak jsem na ní a jezdil o brigádě. Tak scéna už zřadit a přijde. Tohle, jo. Jo, jo. Já nevím, kdo si jeden závody. Já nevím, já tak furt mám ty Pokémon mi ujíždí, tak já přidávám taky. Já mám cihu na pedálu, ty. Tak mě to okni, tak já nesleduju, tapko. Já taky ne. Však říkám, zvolněte. Tak něco řekni. Tak přidej. Říkám, že mám cihu na pedálu. Už jsem v Le Mans. Dej dvě cihly. Tak se někoho vás potkám. A kam jedeš? Do Mountains. No tak to nás nepotkáš. Ty vole, ty máš dobrý orchestr. Když máš kolukty orchestry, Jan. Ježíš. Už jede dravec. Neschovávej se za něho. Co? Neschovávej se za něho. Ne. Vy kam jdeš, vole, stůj? Ne. Já kou jsem si vzpomněl na další hru, tu akční. Dead Island. Jo. Unívalé! No a to je spíš... Ani ne tak střílečka, tam to aj řežeš, můžeš rukama a takový, že jo. Ale můžeš... Jak vybrzdit, když jsem prudce zatočil doprava akorát. No když jsem byl u tebe, vole, to si tam ty vole. Ty si máš dál postup.
Já jsem tě chtěl předjet, ale... No tak máš podjet. Akorát, že můžeš tam vybrat ze 4 řadů, že jo? Můžeš tam vybrat. Za zbraně, za to... Za těžké zbraně a takové blůzky. Můžeš si zahrát... Ježiš, to jsem zadil. Můžeš si zahrát... Můžeš tam kosit ty zombíky. To, Dead Island. Dead Island, no. Jo, to je ta hra z toho obchodního střediska. Taky. Vacha, kamion. A jde jak čurák. Mám se se vedle ní nevyšel. Docela mi to bavilo akorát, že jsem to nedohrál. Myšáku. No? To je ta hra z toho obchodního střediska, jak tam zabíjíš. No já jsem hrál dva, takže já teď nevím. Já. Jedno bylo v tom obchodním středisku, to nákupně, ne? Reptide, jestli myslíš. Dělat se jmenuje jinak, něco Island, ale... No, Dead Island. Dead. No, to je Dead Island. Ještě Far Cry jsem přešel, že bych si stál. No, taky dobrý. Ale ten Prima už... Ale trojku. No, ta trojka je dobrá. Ten Prima už si nějaká zdáje, že nějaká dobrá. Koukám, tak já si zase vypustím nohu z plynu, protože Mišák prostě a jeho cihla to nejede. Asi ne. A Sniper Elite je dobrá, no. No, trojky. No, trojky jsou nejlepší. Nebo CS16 Kotelna. To je taky dobrý. Je, yes, Sniper Elite 3 se nedohrál normálně. Za dva dny. Tam je dobrá ta elevace, když si nastavíš. Tak se mu mozek rozstřílil. Ty vole. Ty vole, no to mi povídej. Já se vždycky snažím trefit, když tam jsou dva za sebou, tak se snažím trefit dva na jednu ránu. A prostě by to vždycky nešlo. Ne, Pokémon, to by to fakt z nějak vysavač, ty vole. A hušuj. Ty hušuj. Jo, on už je za náma. Hej, tak ty si teď předjel, já budu přímo na záběr, no tak jdi nikam. Tak tam. No dobrý, nebudu, hele, on mě předjíždí, tak jeď. Já jsem šátku. Taky připrzdil. Tak jsme se pustili navzájem, budeme jsme začali brzdit, co jsme se viděli. Protože si chceš mu ještě akčnější, tak Mass Effect. Jo. Já chci hlavně něco taky, na co budu mít komponenty, vole. No. Na to budeš mít určitě, si myslím. Mass Effect je taková stará hra. Ale jestli chceš... Hele, já jsem si dřív hrál ještě Wolfensteina. To jsem chodil tak na školu, na střední. Počkej, to úplně toho prvního? Mhm. Či ne? No, The New Order možná? New Order? No, ne, hovno, Return to Castle Wolfenstein. Jo, no, jo, to je starší. Návrat do hradu, jo. Mm-hmm. Ale jestli chceš, tak já ti pošlu balíkem, mám tady asi 100 lidí, že je starý má hama. To je dobrý. Vy byste mi všichni něco posílali, ty vole. Já mi čekám, až nám pošleš výplatu, jo. Ale tak když ti poslat tu lednovou, tak si zavodem. No co? Lednovou, jakoby prosincovou, co mi přišla v lednu. Tak kam bych šel, dělat ten strach, hej. Cože? Bych se si to zkusil. Ten strach, hej. Hele, by si za to výplatu mohl udělat řidičák C+EQ, ne? Pojet, ne? Právě, že nevím, kde to. Kam mám jít, že jo? Na to testa. Jo, to asi asi nejlepší výrobci grafických karet, ale. Ty spolupracujou s těma vývojářema na ty hry. Jde dělat ostrahu někam do obchodě, jako já maníš. Jo. Budeš chodit v obleku, budeš moc říkat, že chodíš v obleku a máš. Že pracuješ v práci v obleku. A byli za to 10 000. Ale to bych nemohl dělat tohoto. Já stranu. Taky ne, mě by to velice silně nebavilo. Já jsem ne. Ale já už mám do... Tady nejde, jestli si to by bavilo nebo ne, to je to, že musíš koupit. Tady je o to, že musíš se dobře umět prát hlavně a hlavně ho držet. Krávo. Sorry, já jsem čuměl točíš na tebe s dvojkou kamerou. No. A líbilo si ti to aspoň? Jo, úžasný. Nečekal jsem tu zatáčku. No, tak teď jasný. Máte na příjem přenosu, jak mě Mišák si... Já si portnu do středu, se tady, no. Vole, to neblokuj. Tak, ty prase jedno. Kde seš? Kill.
Někdo přišel, ale... Starý. Jako já nejsem rozbitej, vole, ale když tam hodíš přes vodidla, tak ono tady blbě rozjet. A v protisměru odmítám je. Takže jsi jenom porouchanej. Čau. Ne, tak já jsem měl 4%. No, lepší než ty promile. Ale kde jste? Počkáme vedle Q. Ty když půjdeš z Q dolů, tak se potkáme. Máme benzínka. No. Okej. Okay. No na ty benzínce tam se nedostanu. Tak pod tou benzínkou směrem na Hamburg. Až pod ňou, no. Tak ti děkuju, Mišáku. Ty a ty tady slyš co v křižovatce, jako. Asi taky na bombu. Pardu tankovat, ale. Ale, pažme na jaký tady tam je to přečtení, jo. Když no. Přemýšlíš na třeba tří beta testera. Tak mi to chci pohledat. Tak perfektně anglicky, ale... Tak mi to pošlej. Na ten jsem odkaz si klikni a přečti si to. Počkej, až do něho jedu. Nemůžu, jezdím. Tak něco no. Přijde, tak se podívej, nezastav. On vývoj jedné hry trvá 2-3 roky. Tester musí stejně jako sníženové týmu opývat značnou dávku trpělivosti. No tak jasně, on tam musí odlaďovat ty nedostatky, jo? Zjišťovat. Já vím, to je bugy a takový podbrusky. Jestli se nějaké protáhnou textury nebo něco. A nebo bych dělal díkola, vole, jsem na to. To je dobrý patr. Ne, budu dělat gigola, ty vole. Bude nějakou 80 bábu, tá ti vole bůda třeba za to, vole. Jakém stejnou tady. Zvykové tornádo. A kde jste? Jízdíme tam dolů. No, měli by... Taká... No? Já zastavuju. Jsme vlastně najeli na tu dálnici na Hamburg. Tak pojď. No, už tě vidím. A ty jsi zastavil? Mhm. No tak to vůbec zjistíme. Teď jdeš... No ne. Už se vzdálil, tak jsi asi před náma. Mhm. On nemůže počkat, on musí jet, ty. Tak jdeš taky ne, mě vidíš, ne? Ale jeho boba, myslím. Jo, no tak jsme museli zjistit, jestli je před náma. Přesně jak všim, víc, jsem si koupil ravenek. Čau. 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 Ty jsi ani neměl, jo? Neměl. Aha. Mám narozeniny v listopadu a... Aha. Jsem ještě jeden dětí. Večer lety. Tak to jsem si teda fakt nevšiml, já jsem se, že ho máš. Ne, akorát jsem si chtěl koupit ty šelinky a ty kola, ale říkám si, jo, to je budek. No, jak se máte? Jde to. Teď už dobrý. Slape to. No, já už teď v posteli, já jsem přišel na pocket. Ty voláš z telefonu, že? Jo. Jo, jsem si říkal, že tě máš jiný hlas. Já jsem nevzpomněl taky v telefonu, ale můj telefon, co je necelý rok starý, je tak dobrý, že to tam ani oči dávat nebudu. Hej, ty vole, dneska jsem si stál parádní věc, já mám nastavenou grafiku na nízko a já nevidím budíky. Tak jsem si stál apku na telefonu a mám to daný pod monitorem a vidím tam všechny budíky a všechno, co potřebuju. Jo, to je ten... To Olivery nebo jak to je? Ne. Ne, to je... Já ani nevím, jak se to jmenuje, ale je to úplně super, ty vole. A musíš přesto mít Wi-Fi připojení? Co? Ne. No, vlastně, tam to jsou nějaký, jo vlastně musíš mít internet, no, tam nějak píšeš ty, to ti vlastně dáš program do počítače, ten ti hodí IPinu, náhodnou, a tu IPinu si napíšeš do telefonu, a ona se to připojí, a máš tam docela dost budíku na výběr, že to můžeš dát třeba i speeder builda, když je diskány, nebo něco.
Mhm. Jo, to měl Jindra, ale asi si teda nemohl měnit takové ty vzhledy. To máš to asi něco lepšího. Hej, já se tak těším na víkend, už jenom na soft, konečně. Takže těším na víkend. Hele kluci, takže kdo měl, kdo tady chtěl práce herního testera? Požadavky. Orientace v oblasti PC her, zkušenosti s podobnými tituly, kterou dělají zrovna. Pečlivost při hledání. Preferujeme. Aktivní programátor, vývojář, vysoký student IT oboru. Že obyčejný člověk, jestli to tomu tak nedostane. Za to už máš školu, kde se zprogramovskou. No. Kámo, vůbec? Zkušenosti se skriptováním a vytvářením testovacích scénářů. Jako jo, stopku na hodinu, jo? Celkem 5 až 10 hodin týdně. 6? Ale co podstoupíš? No? Budu tančovat. To něco nevím. Ty vole, ale když si to vezmeš 10 hodin týdně, tak něco vyděláš 1000 Kč. Kolej? 3000 Kč. 3000 týdně. Tam 500 až 1000 Kč. Ne, ty tam můžeš jít třikrát týdně po dobu 2 až 3 hodin jako tester. Jako k vývojářům tady na Eurotrack, jo? Ne, to je ne, jakýmkoliv. Tady je společnost Keen Software House AS, je nezávislým vydavatelem a vývojářem inovativních počítačových her. V současné době je jejich hlavním projektem hra Minor Bards. Tam byl. Tam jak jsme... No myslím, on tankoval, Kuba. Já jsem minul 60, tady jsem odbočil doprava už. No a tam, kde jsme někdy vyšili, tak tam někdy taky odbočoval. Nic, kucí, valím spát. Zítra dám do později, jdu si kupovat to kuličky na Airsoft. Tak jo. Asi to bude dopoledne. Tak se mějte tady. Čau. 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 Já valím taky teda. Zítra odpoledne se tady stavím. Na poke. Tak čau. Čau. Čus. Jo, to s tím je, to je mi uvědět radši zdara. Rdemu, Romové jedou. Tam je někdo proti směru asi? Aspoň je tak okay. Postavený. Ne, na postelu stojí. Začínám chytat mikrospány. Už? Mhm. To já bych měl chytat. To já jsem už já jsem to včera kolem té desáté vypínal. Já jsem usnul snad až kolem jedné hodiny. No to jsem stával. Já spal jenom 2 hodiny. No já snad asi 3. Já jsem na půl druhý stál, ve 2 jsem už startoval Emana. Já startoval konvici na vodu. 9 čálků kávy jsem si dneska udělal. Myšel tedy tam mnou. Brzo už ne. Hele, tak teď se to pozoruju, měsíc starý ten zera.
na testování požadavky střední škola, vysoká škola IT. Učil to jen ta první věta mi stačila. Schopnost práce s SQL, databází CRUD, uživatelská znalost OS Windows, výhodou CCNA Akademie, zkušenosti s vytvářením skriptů a zkušenosti s OOP. To jsem měl jednu chvilku šílený MSK. 1900. No nic, kapěle, tak je, jak jsem říkal, tak končím. Tak čau, špeky. Čau. Čau. Ale další dva školení před námi. Tak čus. Čau. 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 Kámo, nemůžeš se k ním předat, má stejný návěr. Ne, nemám rád. Ale, nevíte, proč se mi hra nechce načíst? To nevíme. Nevím. No ten obrázek, jak ti to načítal, se to nějak kouslo, zkoušel jsem to multiplayeru, tam to nešlo, zkoušel jsem to v singlu a to samý. Tak zkus ještě restart počítač Max a maximálně zkus nový profil. Nebo restartovat tu hru, jakoby uinstalovat. Už se posral. Že to trvá 3/4 hodiny na instalování. To ne, ne, to nejdřív, ať zkusí ten profil nový. No teď jo, tak to až když jako jeho poslední. No. A jdeme rovně a budeme odbočovat. Na šneka. Tak co, jdeme rovně nebo budeme odbočovat? No, na šneka. Ale brzdě, vole, nejsem tak úžečnej, vole, ty. Ty vole, ty se zkousil, jsem byl v tobě. Pokémon, já jsem nalevo od tebe, bacha. Tak jsem mu tam nadspěl. No tak docela, já jsem se tam dostal nějak, aha, že? Mě vůbec nelaguo. No, když najížděl nahoru. Vůbec jste se na to neskákali. No, on když najížděl nahoru, ještě nezačal zatáčet, víš? Jo. Já už jsem v levém, už jsem nechtěl nějak brzdit riskovat, tak jsem to vytlačil nahoru. Ty vole, už jsem myslel, že si jíždíš dolů. Ne, já jsem tam nechal dolů. Blázne. Doktor začal hrát Eurotrucky. To vidím poprvé snad, po dlouhé době. Ty kdo tam co hází furt na to DS-ko? Kolik je hodin vůbec, ty vole? Mám hezký máky na návěsu, vidím šáku. Ještě jednou? Čtvrt na 12, jo. Ty to nevidíš? Odbočím. Jo, tady. Nebo odbočím, tak ne? Ne? Mě to táhne taky doprava, ale jdu za ním. Kde dole to bylo odbočit? Jinak je 10-9. Já vím, jsem koukal, tak. Jsem koukal. Až tu chvíli si budeme odbočit. A jedeme hezky čistě, až teda na myšákové vytlačení a následný knockout. To jste i pamatovat. Pojď do mě. Vole. Vole. Tak co se vám překlopil. No, taky jsem driftoval trošku. Pokémon, jdu před tebe. Já nechci být na záznamu. To je přede mě, vole, to musel říct vytvět, vole. Já předjíždím už. To je skančák bez nejede. A tady nějaká hromadná nehoda v proti smůlu. Takže jo. Ty vole. Ty vole. Oh, dobrý? Jo. Jo. Jste trošku nějak rozhoupen, hele. Dobrý, ale úspěšný předjetí. Sice vlastně tě mám sejmul. To normální tebe. Cože? Normální tebe. Ale máme před sebou nějaký exot. Tak, já jsem potřebu pořádně vydělat, 92 tisíc už má. Tam se uviděl. Trošku mám 57 milionů. Tak. 6 milionů. DV Transport, ty vole.
Co teď mám vletěl? Za kresky, kdybych chtěl dál. Víš, že to bude něco, vole. Deutschland. 720 km to jde. 480. Ty vole. No. Tak ty se mluvíš málo na boku. Tak na klání, jo, to dál se projít, když zatáčí. Mám Schwarzmillera. Ty mám hlad, ty vole. Co? Tak se hlad, ty říkej mu malej. Nemůžu jíst, já jdu dál na krev. To je zajímavý. Já to asi odjedu zítra a půjdu taky na nemocenskou, jako mrňá. Já mě není taky bez dobře, ty vole. Aspoň nezdím těch 100 000 za měsíc. Ty vole, když to nezdím, asi i bez té nemocenské. Když už no, mám skoro 70. To bude no jasný. Proto hrám ten single, ale chceš odpočinout. No, chvilku ještě na internet a potom půjdu. Způsob odpočinout je záda. Za zadama bych mohl jít na Vardi taky, jo. Co mám ten manuál toho mana, vole, teď ty záda trpí jako krát. Já jsem furt předkloněnej, vole. A tam na dálnici se opřu. Osvodí to. Ale tady je nějaká bůračka, tady si někdo položil, dobrý den. Vše pryč. Kde to vůbec teďka jsme? Ligue. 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 Bonru. 630 km. Pokémon, ty pojď spát teda, až to dojedeš. Jo, tam a chvilku pokecám a půjdu. Čau, Majku. Tak jasně. Já toho Sparkyho zabiju. Co? Ty vole. Víš, co mi napsal? Ano. A pařmenem dneska nechtu nefokovací pařmenem. To by nebyl Sparky. To byl, to napsal Sparky toho. Vzal jsem si novou setrvačnost blinkru u mana. Čas za mnou, bovej přede mnou. Cože? Hovno, hovno, hovno. Ty vole. Už jsem se viděl na boku. Co, jdeš jezdit, Majku? Jo, jo. Jo. Tam přijde i Vašek, krčmář. Tak vystřídáš Pokémona a Vašek mě. Zkouší hru. Má, no, má problém, má problém. Ježišmarja, tak já mizi. On tě možná slyší. Já ho tady nevidím nikde. Není tady, ale byl tady. On tady možná byl, protože já jsem za před půl hodinou říkal, že jdem, že za pevným celáci, že jsem se zakytal s mámou. Jo, tak on přišel a možná my jsme mu poradili, ať zkusí restartovat počítač. Nebo mu to nechce asi načíst profil. Nevím, co s tím čoptal. To má problém asi už čáno, no. Já jsem mu říkal, tak jedině vyzkoušet novej. Ty jsi neskoušel nějakou modovou mapu. Mšáku. Co? Ty jsi neskoušel nějakou modovanou mapu. Ježíš, nějaký zase update, to už je dneska druhý. No. Ale nějaký trotl před námi a jde po prostředku. My jsme se rozjeli s živým vysíláním a musel jsem restartovat hru. Ty vole, ho nepředjedu prostě, protože on mě nepustí. Hele, tady to vidím, mi to tady píše. Lomeno fix, we no, want your impact. No, no. Tady... Jasně, já zajdu do toho levýho pruhu ještě bez blinky. Tady, tady, tady. Bacha. Ještě jednou? Takže to není zas tak tajný, ne? No, už ne. Když to tam bude tajný. Vždycky jako odtajní lofiko, jo. Ale ty trotlové mají oranžový návěsy. Ale vyjedete nějakou bandu, nebo? No, někoho jsme dělali. Já jsem tuhle dát jezdil. S váma chvíli, já jsem se na to dvě hodiny vysral.
chtěl jsem jezdit sám, ani jsem si nepouštěl Discord nic. To bylo ještě v listopadu. No a jedu. 1500, měl jsem zakázku 1500 km a když jsem měl dojezd ještě 800 km, tak jenom vidím zelenou tečku na mapě. A říkám, ty vole, koho jsem to dojel. Čup, Václav, říkám, ty krávo, ten jel 50 po dálnici, říkám, co tam dělá, ty vole, co na stranu. Tak mu volám, říkám, co děláš na té dálnici, prý, hej, vydám něco pod stolem. Asi mu upad. Asi jo. Vydám něco pod stolem. Ještě něco štelával, a mě zase nejde do zakázky. Já musím vlastně počkat na něj, než si najdu nějakou zakázku. A stíháte? Jo. No, no, já trošku dobré. Ne. To nevadí. Aspoň nebudu na streamu, až jste vyflákám. A hlavně, že jsi chtěl streamovat, vole. To by chtělo streamovat i ty naše konverzace na tom Discordu. Myslím, že by to mělo velký úspěch. Jo, stačí jen ta konverzace. Přesně, jenom audio dálnama. Okay, jak jsi daleko, Miša? Jo, ty jsi 600 metrů. Ale už je ten Slovák přímo tady. Hej, to je kokot. Slovák? Tam jsou bábaka, Miša. Já jsem si vybral dneska první nábor. Jo, někdo... Si vzal. Někdo ho nabírá, no. No, mapičkej. On tam měl nějakou vlajku. Sparky nabírá někoho. Taky, no. Lukáš. Já jsem taky napsal, že já nemám práva na přijímání do firmy a takhle, takže já jsem ho jenom pozval do těch, do skupin na Facebooku, do těch, kterých může, no. No, napsal jsem mu, ať si pošle žádost o vstup do firmy na Trackbooku, no a já jsem s ním začal nábor, jako pravidla, prodal jsem mu Trackbook, tohle z toho. Řešili, jak je to s tím jménem, prosím tě, protože on začal, já jsem mu říkal, že na DSku musí mít to jméno, že musí mít svoje jméno a pak přes díku. No. Tak máš to tady u všech, ne? No jo, ale právě jak to je, protože on ani na Facebooku nemá svoje jméno. Tak si tenhle prostě to, co má na Facebooku. Jo, tak jsem mu to říkal dobře. No, aspoň tak. A on se nejmenuje, jo? Ne, na Facebooku má Slováky a Trak. Jo, tak to je tak. Koukal na jeho trackbook. Koukal jsem na jeho trackbook, zakládal si ho 9. ledna. A právě za ty dva dny najezdil už 10 000 km, možná to už. To jsem dal za jeden den. Jo, to já taky, ale tak on. Já jsem právě psal, říkám, že se ještě musím počkat na někoho z lidí, to tady nikdo nebyl ještě. A že jako jestli bývá na Facebooku, jsem mu říkal. A on jakože ne, že bude za jeden jezdit ETS, a že až tak v 11 přijde na Facebook. Říkám, super. No, tak jako jestli chce do firmy, tak se to, jo, mohl dojít, zjist. On nemá mikrofon na desku, já jsem s ním komunikoval, mi psal. Ty vole, mikrofon si 50 korun, ty vole. No, jeď, jaký koupelka za stovku, jaký jde. Já mu to sám za 4 kilo. Já mu pošlu webkameru s mikrofonem. Václav, co ti blbne? Nešel na to zapnou hra, tak jsem restartoval počítač, hra mi naběhla, ale než zapnu zase Discord. Hele, řešení, vem si bourací palici a třikrát do toho plnou silou řízni. Já jsem myslel, že jemně. Jemně ne. Jemně do toho řízni. Když tak zjistí, ty už chodí pro palice ven. Teď to máš v okna vylezeš. V oknem písek. A kudáš babovičku a... Ale já se tady asi odpojím dolů, jo? Já nevím, kam jdeš, ty jdeš asi mě nám, ne? Pokémon. No, mě pořád. No, mě to táhne dolů. Ty máš 158 km. A už ti to dévašku dala, nebo ne? No, už jsem v online, už jsem v castlu. Tak jste, já jdu dolů. Ale teď já jsem si tam nastavoval bod a stejně mě to táhne tady dolů. Castle, už dolů. Tak jsem debílek, že jsem si včera nekoupil tam garáž. Jo, to seš. Tak budu odbočovat doprava. Takže to nechce, mi to nebaví, já se nechci dát na bohatýho. A nevím, tak máš garáž vdrážděnej? Nevím, koupu se. Dresden. Promiň, Mišáku, já jsem musel zabrzy před pokyn. Dresden.
A to tam taky nějak nevytočil. To je tak, jsem se nebojal. Já to mám kluci 77 km. Dokázali byste mi doporučit nějakou levnější židlu k PC? 13 Ale koukni se v IKEA, tak mají tam taky hezký do kuchyně. Vását piva. Hele, já jsem 2 roky hrál na židli z kuchyně, jako. No já právě, že mám dole... 4 roky už mám jednu židli a už cítit celkem tu konstrukci na ní, víš, jako... Štrně víc příjemný, hovor. Jako přemýšlel jsem upřímně, že se vezmu sedečku s manusem, hele, a přidělal na ní kolečka. Ti ukážu, jakou mám židlu já, jo. No, má křeslo. No, hele, teďka nedávno, a teď nevím, jestli to bylo v Jisku, nebo kde je takový to obyč černý křeslo kancelářský, 13. Já v počítači lezu jak do monopostu Formule 1. Nebudu odbočovat doprava, jo? Já spám kam. Taky. Jo, já taky. No, super. Já zase jedu celou dobu, co jsem přišel domů na datech, tak to se budu zase divit, až mi nejdou. A on je omezený. Já na datech koukám i na YouTube, mě to jedno. To já jsem taky jednou podíval na datech, na YouTube. Tak já on je omezený, mě to jedno. Tady se někdo má. Ne. Teď máte to na datečku. Kamionácký tarif. To mi někdo tady včera radil ten fix. No. Tak ten nějak dneska nefunguje. Funguje, ale máme na fix normálně. Nauč se psát? Teď jsem si to opravil, normálně jestli mi to zafungovalo. 5%, dal jsem to, mám tam furt. Tak já si tady koupím aspoň garáž, když tady budeš vykládat tady. Baka kamion. Jsem v pone. Já jsem zelenou. Hele, anebo zkus s tou židlí to. Sehnat si z nějak z auta, třeba z Ferdy nebo odkud. Já si vezmu z mámy, pravda. A to budu dělat. Až někde ukradnu židli, teda sedačku. Okay, neukradnu, já vezmu z jednoho vraku, co tam vám stojí, víš. Přemýšlím o tom docela silně. Okay, ten pětkový bavorák není zase takový vrak, hele. Z manu, ne z bavoráku. Jo, z manu, já jsem myslel všeobecně, já jsem nerozuměl před tím jako nějakou značku. Když to myslíš obecně, tak každý bavorák je vrak. Ne, E30 ne. No tak E30 a E34, to jsou takové výjimky. Jsou pěkný, no. Do tý E36. Prdel, já si to naboural. Bylo jsem v tom kretenu. OK, kartem taky. Jsem na trojice, jo. Odehnal. No, jsem nějak rozhodil tady teďka pořadí, podle čeho jsem to měl tady. Ty vole, co tady je. Čtvrtek 1.04, na volné noze. Bože, ty v tom Volvu, ty jsi Jan Tart, ty vole, to není možný. To jsi neviděl, no. Papa. Jedeš? Kde seš, Vašku? Čau, Pokémon. Co? Kde seš, v tom Dresdenu? Klidně jeď mi šáku už. Jo. Já už na to dupu. Ještě 240 kiláků, odez tam ta půl tak. 450 metrů ode mě. No dobrý, kam si vám zakázku teda? Servis. A zítra bychom mohli dát nějakou noční. Do servisu zakázku nechci, ale. Já jdu do práce. Aha. Tady se kouknu. Ty on tady pro nume zábravným. Tak, říkám. Já nemám zakázky zase, do řítě. A kruháč, bacha. A tam odbočuješ, ne? Dole, ano. Kuba, je to jednodušší. Au! Jejej. Co se netrefil? No tak už tam vyskrinovaný. Víš, jak dneska nějak bůra.
chat, že co uměl. Dobře. Tak, mám to hezky na skrýnech. Jsem unaven. To mě, jako fakt mě už byly nohy, aj? Práce. No, tak nemáš jezdit na pedály. Asi. To by ho bolali prostě, kdyby nejezdil na pedály. Ty stačí pedály celý den, ty vole, já s toho mám taky nohy, to hajzný. To nemá zaomezovat ty rychlosti? Myslíš v té herce, ve které jezdím? Jsem rád, že to má tři pedály, ty vole, pohromadě. Takže tomu funguje volanta řazení. Tak. Jako, že nedáváš blinker, vole. To je nějaký odpočívadlo, to bylo spálo. Vesmírný trajekt neviděl. To se zase díváš? Jo, ale tak už jenom já, vole. Jak se na tom, Kuba? Můžu se vyspat, koníku. Já půjdu taky spát. Tyhle ten pedál mě štve. Mě začíná docela štvát to, že nemám automat, jak skončila zima, ty vole. Fakt mě to začíná na jebat. Manuál, co tam hodíš ty rychlosti, ty vole. Máš kale? Kudo? No. Je pod... Co je pod... Co? Sprav si mikrofon, ať tě slyšet. Tady budem si ježdět. Já to pak taky zapíšnu tam myšárku. Jo. Můžu, Kuba? No, já se ptám, máš kale? No momenta. Icht. Kalaj, co to tam, kole? Kalaj. Nau. To je od co, to je jedno. Gdaňsk. Ale nic, chlapi, já jdu spát. Mně se Pokémoné. Čau, čau, čau. Ať to zítra klapne, ta nemocenská. Víš co, Vašku, čtitej mě stave, to je další. Jo, říkal jsem to už na začátku. Oslo. No nemám, čti dál, já ti odpovím. Čio. Ne. Karl. No, co to je, tyhle? Bude Karlsona asi. No, Karlsona. Ne. Duisburg? Ne. Dortmund? Ne. München? Ne. Krakov? Ne. Brno, ne jo. Koukneme na exterky, dáme se exterky. Ne, ty to máš Brno? Jo, říkal Brno. Tak já beru Prahu. Dobrá, jdeme Brno. To se projde. Máme tady někoho z Brna? Cože? Máme tady teďka někoho z Brna? Asi ne. Tak Brno, bude nám tu plno. To jsem říkal. Jsem zhruba 50 kiláků z Brna. Tak si ty brambory pěstuj třeba na Václaváku, ty chytrej. Babička si pěstuje brambory doma, tak v pohodě. Jsem myslel, že jsi Pražák aspoň. Nejsem. Praha Západ. Nejsem Praha Západ, Příbram, vole. Příbram. Tak kde ta vesnice? Malá Lečice je Praha Západ. To je kilometr od nás, no, byli na té hranici, ale... Příbram, vole, něco říká. Je středočeský nebo Vysočina, ne? Středočeský. No. A kousek od Prahy, jo. No. Jako bydlel jsem tam 11 let, ale... To bylo na okraji a to byla taky taková vesnice. Já bych nemohl bydlet v Praze. Mně se to město prostě nelíbí, vole. Asi tam není ten klídek. Asi mně se líbí třeba Plzeň, jak jsem byl teďka jezdil, tak to je nádherný, tě vole. To je nádherný město, ta Plzeň. Tak. Ne, tam bych nemohl bydlet kvůli tomu fotbalovému týmu. Kvůli čemu? Kvůli fotbalovému týmu. No a co, taká fotbal není nefandí. Míšáku, teď jsem musel brzdit, jsem tam měl 179, tě, no já koukám, že taky, že mě to pípá. Oh. Jen doufal, že se to stihlo brzdit. Kokote. Že jsi si byl lepší místo na stání. Máš koukat? Teďka tady na křižovatce. Já koukal, ale tak on je černý.
No. Když říkám pravdu, když byl černý. Jo. Ty jdeš jak? Doprava tady. Jestli chceš tak jít klidně už to no, svojí. Jo, já už pojedu. Tak čau, Mišák. Čau, čau. Já to mám 30 kiláků dole, mám. Kdo odchází? My se tady rozdížíme. My jsme tady loučili na křižovatce již. Jo, aha. Ale já budu odcházet. Za 30 km až tady. Takže takový rychlá zbysila, ne? No. See you again. Aha. Jedu, já, kulo. Jo. Ty vole, jak na mě čuměli zase dneska v tom Polsku, s jakou herkou jsem tam přijel, vole. Tak ono nejdřív slyšíš 10 minut ten řev toho motoru a pak vidíš ten manžel. Nejdřív vidíš, jako když jede nějaký parník, vole, jak se s tou hulí, pak slyšíš ten randál a pak vidíš mana. Oni tam původně nakládají v hale, a mě nedovolili zajet ani do té haly, že mi to bylo vyvážet ven. Že bych mi tam asi zahulil, nebo co, já nevím. Já jsem byl rád, že jsem stalo s podem se couvat. Kolik bys ještě čekal? Asi 20. 22. Tak jsem v Le Mans. Závodníku. Žvůj káret. To měl kousek. Já jsem teď vyjel a už jsem chtěl síly. Vem táč na okruh, ať je sranda. Cože? Vem táč na okruh. Na Nürburgringu byla nějaká to... By ti nám dal prdel, to má 560 koní, bo. 560 V8. Co s tím, když tam máš omezovač? Nemám. Jo, no, já počkej, vy zase řešíte hru. To je stará škola ještě. Ne? Já teď beru Real. Já jsem takový magor, že mi ta práce v Realu nestačí, víš, tak ještě jezdím to hru. To chápu. Tak. Ukažu, kolik jsem pokročil dneska. 2... 4, 5... 7000 jsem dneska ne. A to se dával v umluvenku. No. 68 mám celkově. 68 160 kg. Jako za den? Co? Za den? No, jsem se asi zbláznil. Za ten měsíc. Ale ďablík mi dal, to mě mrzí na tu můj omluvenku. Mě to vůbec nemrzí. Budu hrát, dokud tady není. Počkej, jako pak máš najít od teď těla 68 kilometrů? No, no. A dával jsi omluvenku? Aha. Ale na červenou. Ne, ne. Ne, on si dával mluvenku, že nebude teďka jezdit, že ho to trošku přestalo brát. Ale že teda kilometry má, když tak bude chodit na DS-ku. No a dneska jsem k tomu sedl a zase mě to vzal. Jo. Mám problémy předět. Já když nemám s kým pokecat, tak taky nehraju. Když já jsem měl s kým pokecat, ale mě to prostě nebavilo. Ne, no, ono včera ještě k tomu, jak našel ten internet, tak jsem byl nasraný. Jo, já jsem se ptal vlastně, jestli tady byl a... Jo, byl, ale blbnul mu internet. Včera tady chvíli byl, myslím, teda. No, já jsem se tady objevil na chviličku, že jsem zkoušel, vole, jestli to bude fungovat, ale vysadal se sám. Myšáku, já jsem hodně tady jde. Ty krávo, idioti! Ty jsi rozhodně vytlačil láklové. Co Kubo? On mě vytlačil ke kraji, tak jsem mu ji tam poslal. Všiml jsem si, jak vyletěl 5 metrů do vzduchu. Míru ještě dál. Počkej, doufám, že si mě teď splete s tebou a pomstí se na mě. Rychle pryč. To bez kolizní. Za mnou nebo kde jsi? Za tebou. Brazle je Čus, Hoši. Čau, no, kutičku. Slyšel, jaká včas, jdu spát. Ale more,
Jimore, já musím spát, vole, já jsem zhruba od dvou od rána, dá se říct. Půl druhý. OK, no, to jsem přišel včas, viď? No jo, tak zase jít. Dobře, že asi v půl sedmi, že? No já za chvíli přijdu, kluci, jo? Jsem říkal to, jak já včera, vole. Pašku, kam si jel? Ale Kubičku. Já jsem myslel, že si vezmu nějaký zakázku do Brna. Kubičku. Pojď dolů do Rumku, Kubo, pojď dolů. Že si budu nějaký zakázku do Brna. Pak se vrátí. Už zakládám. Já jsem prvěl kolem servisu a fůj rovně. No jo, já musím nejdřív naložit zakázku. Ji nemám? Asi když složil. Že jsem to říkal, když jsme vyjížděli, že jdu do Prahy, naberu zakázku a pojedem. Neslyšel jsem to, že máš rovnou do Prahy. No já jim měl do Prahy. Ale říkám, že v Praze vezmu další, na Brno. Vašku, ty seš mimo, ne? Nebo já nevím. Jo. Já s váma nejedu a vím, že jde do Prahy. Jsi dlouho nebyl v práci, viď, Vašku? Že? Jsi dlouho nebyl v práci, viď? Jo, dva dny nebo jeden. Říkám, že dlouho nebyl v práci. Jej, to zdechlo. Brzo jsem zařadil. Až budeš u servisu dej hlášení. Ne, já si musím nadvědávat plynový pedál. Hlavně plyn. Čas jsou peníze. Bez taky máš namorovaný. Je to vedoucí. Cože? Neříkej to vedoucí. Ježiš, ty máš tady klíčku. Na rovné dálnici. Tak nějak. Ježišmarja, ty já jdu za tím frérem, co se tak krásně vytlačil, oši. Pozdravuj ho. Jede taky na Brno, ale mám za to, že... Ule, ty ve další tady skáčou, ty krávo, co to tady dělají za bunny hopy v Praze? Oni koukali určitě to včera nebo předčírem na svět hraček. Jo. Jsem u servisu. No. Bej tomu tak jedu, jestli tě dojede, tak je... Píchat s Karlem. Jo, ty jsi se vlastně naučil používat to fix, viď, vlastně. No, moc jo, ne. Často to používat ani nechci. Je takový nepoctivý. No, jasně. V krajním případě. Já už měl morální zábrany při tom. Morální zábrany. Když jsem si měl namorovat prachy a expy. No, já teď, že to budu fixovat maximálně, až když náhodou mě to bude chcípat, jo. Nebudu moc jet a nebudu se chtít portovat, jo. No jasný, no. Je ono ti to kolikrát portne dozadu nebo dopředu, no, to je zase méně na těch kilometrů. No, když se to portuje dozadu, tak je to dobrý, tak pak najedeš víc kilometrů na trackbooku. No, ale když jedeš s někým, že tak nemusí čekat, jo. No jasný, jo. Ale čekám tady vzadu na benzíně. Jo, tak už jeď. Jinak to mám. Že? Tak už vyráš, já už valím 130. Tady přijde jít dva tupří sem. No. OK, ty zase budou lítat. 8% tak to nechám, že jo? Na co? Ty krávo, no 8% neřeším. Já se odskočím. A mám to opravit i náklad? Už ne. Teori. Už ne. Ty pičo, no ty pičo, lítám. Vezmi mi rodiči dál.
karate a jestli ho dojedu, tak jestli jenom smrti. To Volvo? To černý. A něco obě dvě černý. Ne, ne. Volvo. Teď jde vedle tebe možná. Ten s tou korbou. Který nic se vytratil. Za tebou jede. Tak. Počkej, já ho dojedu. To je tvůj problém. Trošku ho zablokujem. Ano, bo radši ne, já jsem ještě neměl ban, tak... Ale ne, pokaždý, když někdo natáčí, tak se mu to ukazuje u jména. Je nějak to, co jsi pozděla vzadu, nestíhá. Ty taky ne, asi. No tak když mě zastavil úplně. Tak ho máš oběd. Prdel, kdyby vykládal na tom samém místě, co my. A už mi dohání. Tak. A jak ti jinak dupou králici, Míšo? Jaký králici? Tak život, jak ti jde. Jo. No, už jde to je. Pomalejší ten návěc třeba. To si nemyslím. Možná to je, že máš moc repetiček v tom kamionu. Jseš těžší. Tady je víc věcí v té kabině. No, říkám. Vajíčka. To je váhra víc hodině. To je váhra víc hodině. Co? No, každý gram to hraje roli. To ty dámský kanálky musím vyhodit taky. Vyhodí svoje trenky na odlehčení. Plný. A díky no. To bylo krutý. Srandové. Kubo, nezapomínej, že jsi vanem za tebou. Já střídu to přesně jako je. Buď tu admin, ty vole, tak ten nás požene. Je. To je se nám Ježíšek s kamionem, to je do protisměru, ty jsi fakt jouda. Budu asi muset se zítra pustit do opravování pedálů. Já se budu předělávat pokoj. Vemeš hrabla a vykydáš to, jo? Asi no, až nám budou dělat ty trubky u toho topení, tak aby se tam dostali. Tak. Půjdem na zakázky. Yes, mám tady Bordeaux. Mont. Mám. Až Dortmund, jo? Jo, 777 km. Co? 850. Tak ty jdeš asi za Dortmund někam. Jdu tam za Anál, no. No, ale mám taky Dortmund, tak jedem. Kolik máš tun? 11. Prcho. Vysokozbížný vozíkis. No, já proto musím jít někam do piči, ale... Tak počkej, já to mám tady. A pojedu s tebou. Bych tak jdu na volno nehledali. Nebudu mít nohu na pedálu, jo? Schválně, jak dole to dojedu. A ona mi to zrychluje, to je asi problém. Kurvy náručný, že tak to prděme.
To mě tak strašně štve, že si musím nohou nadzvedávat. To je teda jiný perko, ne? No asi samo, už asi bude vymodit to. Já když to tady mám perko. Možná z těch pedálů, jak tam mám u tebe ten druhý volant, že bych to rozebral a vytáhl z toho. Přiživatce, pomale. Jo, já už jsem skoro u zakázky. Ne, nebo... Rovně jdu, rovně k servisu. Jo, mi to vede tam doleva, no. A moc. Tak tam počkej, já se vrátím, ne? Jsi se portnul do servisu? Pašku. Co? Ty jsi se portnul do servisu? Ne. Míša! Takže jen taky zakázku do Dortmundu, pojď s náma, ne? Tak já jsem si něco našel. Já mám Groningen. Jde po cestě? No. Ale jedu pro to, až kam si doháje. Takže tak já jdu zakázku, pojedu s Perem s tebou. Takže asi... Tak to bude prdel. Počkej, od toho servisu jedu kam doprčit pro to? Někam nad Brno. Ty jen cvičuješ, Vašku? A kromě firmní barvy. Cože? Teď nemáš firmní barvy. Nefér. Ty pojď toho, pošli to Indrovi. My potřebujeme novýho zástupce, že tenhle je málo reprezentativní. Vašku, trochu se pleteš, tohle jsou firmní barvy. Oni se zase měnili? Oni se zase neměnili, já mám mana. Staré informace. Ano, máš to trošku sledovat. Já to sleduju a zrovna se v tom taky... Ale já mám dobrý, ne, na DAFA. Na DAFA je klasika. Jo, takže mám to na každé táčení. Ne, na DAFech je to klasika a na Scanii a myslím si, že na Manovi má být ten... jak se to jmenuje? Raven, ne? Jo, Raven. Ale já jsem na té dálnici na Prahu, jo? Kde vy? Jo, já to najíždím. Jsem za Vaškem. Jo. Já jsem si vůbec ničeho nevšiml, jakoby změna toho, jakoby taháče nebo tak. Ne, to je přidané. Když dlouho nebyl vidět teďka na tom, jakoby ve skupinách. Ty tam vůbec nechodíš. Hele, já odbočuju na Wroclaw, tak počkejte tady u toho sjezdu. Já se tady budu vracet. Yeah. Jako já jsem teda se přiznám, že co se týče ohledně těch manů a skány, tam mi ty skiny trošku vypadly. Tam jsem se v tom ztratil. Já mě pletlo to, jak tam každý dává to. Skiny a bufy to ještě a mody a takhle. Ale taky to, co tam přidává Indra, to co namodoval, tom se vyznám. To jsou prostě mody do single playerů a... No to jako jo, ale jakoby i... Tam dává tak... Jiné, to proto nejde z něj počkat. No, to tady za tou křižovatkou. Ale co se týče toho Ravenu, tak to jsem teda jako tak nějak... Zaregistroval jsem to, vím, že se o tom teďka mluví, vím, že se hodně posílá, rozdává. Mě nejde ani chcípnout motor, nechcípnout. Takže vy to máte na ten Dortmund? Jo. Tak, hledám Dortmund, tamhle. Dám si to třeba... Your vehicle has been fixed. Můžem. Já vás dojedu. Proč tu budeš motor? To samo, nemám nohu na pedálu nic. Aha. To
teď dám nohu na pedál, jo. Já mě to dělá někdy v singlu. I mě to samoturuje motor. Ale já mám v prdeli pedál, víš? Já jo. Máš takový? Tak to rozjíždíte. A ručka. A Mišáku, ty máš jakou převodovku? Řadíš si sám nebo řadíš? No, sám. Manuálo. Co? Mám, sám. Pouštíš novou spinu, když řadíš. Mám ji furt na plynu nohu. Ne, jakože, jo. Já to vždycky dělám jako když řadí řidiči v autobuse a jdu na plnej, vytočím to, teď pustím na chvíli plyn, hodím tam kvalcík, počkám, až pak se slapnu. Ne, já, že jo, tak jak to vytočíš, že jo, tak jak v autě prostě, no akorát díl chvilku počkáš se spojkou, že jo. Ty máš spojkový pedál. No. Co to máš, ty máš Logitech G nějakej, ne? No, 27. Já jsem mohl mít G25 za trojku. No. Taky nemáš. Máma nechtěla by přidat. Já jsem ho kupoval za pětku, myslím. Já měl jenom dvojku, no. Tak to je škoda, no. Ale občas už mě to štve, ty tři pedály. Jo, já jsem to zkoušel, já jsem na tom jel, jako když jsem byl na výstavišti v Letňanech, tak tam SCS mělo stánek. No. A měl tam Amerikán taky na té G29. Ty. Ježiš, 3/4 hodiny jsem u toho seděl, jsem tu zakázku měl. Teď já jsem jel, neuvědomil jsem si, že tam mílých, ne? Teď jedu 60, 70, nejdu pokutka jedna za druhou, frajer stál vedle mě a prej. Jdeš moc v Amerika? Ne, 80, ne. Tady jsi v Amerika, říkám, jo, sorry. Ty s váma taky se jedu závody, co? Jenem pilu, no a zemi. Jak nemůže. Ještě jsem si vzal Máňu. Že se mi zdá no. Fakt, že ta Scania byla nějaká pomalejší. A to Scania byla jednou chvíli snad nejrychlejší táč. V tom takže. No to ale ne S-ko, že jo. No se ne. Já vím, že kolikrát jsem s tím drtili 180. To bylo ještě za dobu, kdy trackbook nebyl. Kdy trackbook byl do 130 všeobec, jakoby všude. A ještě jsem nevěděl o nějakých virtuálních firmách. Hele, laguju se tím Mišáku, nebo ne? Ne. Tak já jsem mě normálně poprvé jedu s Vaškem. A ani jeden lag, ty, ještě se mi nekousl ani jednou. Až na to, že to teda vypadá, že po té silnici spíš klouže, ale... No fakt, na mé mutace prdě, fakt se mu cestuje ze strany na stranu. Já koukám a ty máš, Kubu, u mě nějakých 8 MS. Ty máš u mě, já mám u sebe 14 a ty máš u mě 19. No. Mišák 130. Ty Mišák, ty máš 14. No a u Mišáka mi to ukazuje přes 200. No, někdy, kde vysílám. Jo, aha, chápu. Ale teď mi přijde, že se to nějak ustálilo konečně. Chtěl jsem na štěstí si čumím do tapka, tyho, zatočil jsem do hlava a těsně jsem minul ty svodidla. Já jsem se takhle taky pěkně zahoupal. Viděl jsem. Ažka na silnici. Co to tady máme? Za romský. Oh shit. Wow. Co tady dělaj? Vždyť mi jistro fotit na kruháč, dementi. Au! Jau! Uau! To tady bylo na centimetr. No tak hoši. Patní. Ale to je, co tady vymýšlíš? S kamionem. Co s kamionem? Kamasutru. Zrovna tu kamasutru ti to radši vynechal. Traka sutra. Sutra kama.
co říkal tu? Říkám Trank Sutra. Jo. Nebo Dav Sutra. A na benzínce. Ne. Chceš tankovat? Jo. OK. Jsme teď vyjeli. Já jsem už předtím, a Jakuba řekl, že jede 130, že mám jet. Jsi měl jít, že tankuješ. Bych tě narušil a jel bych dál. Díky no. Hele, viděl jsi sám, že ještě než jsem měl benzín. Byl benz zablokoval, ale kdybych zastavil, tak tak. A tohle je jenom odpočívadlo, ne? Jo. Co tam dělá? Jo, odpočni si. Jo. Co asi tam načúraj? Něco mi říká, že tohle není bezpečný. Bojíš se vedle mě? Jo. A mě v těch zatáčičkách tady. Tak já se nadjedu. Spumbre se tam. Ty připadám jak ty blbci do mé reálu, jak jezdí se předjíždět. Jo, hodinu jo, se předjíždět. No. No, ale oni jedou 90, mě to pade. My jsme nějaký jiný gabrňácí. Ještě se nemůžu radit, viď? No, radši ne. Ješ. Wow! Tohle bylo nenucený zařazení. Ale koukám, že nějak to psychicky nedáváš s tím kamionem. Ale benzínka. Budu tyko předjíždět já. No já tam potřebuju taky. To no, ne, ona jenom proti směru, ne? Ne. Jo, tady, ne. Až tady je, no. Jo, tady. Ty jo, ty jo. Už jsem to viděl. Tak tě ještě pustíme. Mě brzdí. Víš, jak na pohodu na parkovičtě. Ale ten bezkolizní server, jako to se to nemůže setnout. Do sebe vplout, jak žiželky. To musí být na hovno trošku, ne? Můžeme jet. Tak ho nech natankovat. Mě nenechal taky natankovat, teda nenechal by mě. To mě štve to tankování taky. Au. Pošídu. Tak čus. Čau. Jo, tak čau, no. Čau, Mišáku. Tak zítra, no. Zítra si tady buď sám. Hej, kdy se pojede konvoj? Jestli budu doma, tak možná bych v sobotu něco. OK, OK. Aby jen tak věděl, víš, přehled. Jo. Tak Joši, tak čau. Čau, čau. Čau. Jedeš, Mišáku? Mhm. Kolikže vezete? 22, ne, 11. 9. A 19. Si můžeš přede mě, já jsem teďka nejel rychle. Dobrý. Já nemusím furt předjíždět, když jsem rychlejší. No, ale měli jsme teda se odbočovat, ne? Mě to táhne. Ne, mě to táhne tudy. Ty to taky táhne tudy. Tak to mě hlavou nebere teda. Jo. Musíš jít dobře to? Ne. A to bude.
Pačku, ty stojíš? Nestojím. Pačku! Tady jsi nějak vzdalu. Šaku? No. Haló. Majku. Jakube? No to vykuplo asi. Paši? Ale je. Vašku, zastav. Ale jeďte dál, víš co? Slyšíš? Už jo, už vás slyším. Už jo? A... Jo, mě to napsalo, že connection se serverem je broken a... No. Že mě to automaticky připojí zpátky, takže já pokračuju dál v krasovým. Takže jedem dál. Mě to nepřipojilo až kdy... A nevím, kdy mě to připojí zpátky, no. To by to nebylo až příliš. Boží, ale já tady takový podjezd, tak já tady zastavím a desetnu hru. Tak mi taky. Vám taky padlo nebo? Ne, ne, počkáme. Počkám na tebe. Jsi přijel pod tím podchodem, na podjezdem? Nějaký podjezd, no. Ale je to přesně, to by to bude ukazovat stejně. Zhruba 456 km do cíle. 20. Cože? 20 to mám. Cože? Cože? Hele, jdeme do stejného Dortmundu? Já to mám asi za město. To máš jedno, vy jste zasahovali. Jo? O, tak to jsem dál, nevím. Já právě, já jsem viděl Vaška stát uprostřed cesty, říkám Vašku, Vašku! Já jsem tě slyšel. Pak? Jo, my jsme tě slyšeli. Ale já vás ne. Divné. Asi nějaké paranormální jevy. Za chvilku na záchod. Tak běž. Ne, ne, já už jsem jde. Tak to drž, no. Do petky. Jako když chlastáme u kámoše. Hele, já jsem za váhama dokonce. Tynu. Jdete, my můžeme jet. A viděli jste film Auto zabiják? Asi jo. A já z Dead Proof od Quentina Tarantina? Asi ne. Postarší film. A je tam ten herec, co vypadá jak Patrick Swayze. Asi ne. Dokonce jsem si vzpomněl, jak jsem vytlačil toho blba, jak mi vytlačoval. No. Jsem si vzpomněl, že jsem udělal takovou očistu. Očistu? No, očista. Nechápu teď? Nechápu. No. Nechápu, já taky ne. Jo, taky ne. Vašku? Kdyby to tak napadlo, nevím proč. Počkej, jako film Očista vím, o čem je, ale vůbec mi nejde, nejde mi vůbec jako dohromady s tím, jak se ho vytlačil. Že jsem ho jakoby zabil, jako jak jsem ho vystrčil a on ulítl někam do hajzlu. No to jo, ale tak dneska nemáme povolení od Indry jako vraždit ostatní spoluhráče. Nejenom dneska. Ne, tak ty jsi viděl film o čistém šáku? No asi ne, nebo už si to nepamatuju. To je o tom, že prostě jeden den v roce se může... Žádný následek. Co se může? Můžou se legálně zabíjet lidi, jo. Navzájem. Takže vidíš, jak prostě lidi najdou brňou baráky hromadou kom... Zbrojí víc jak Arnold Schwarzenegger ve filmu Predator. A teď vidíš, jak tam chodí ty bandy v těch maskách klaunů, prasa, takovýhle. Vyšnutý úchylové a druhý den sbírají mrtvý ze silnice a dělají jakože nic. Je taky trošku horor, no. Horor? Já u toho usnul. Jsem dostal chuť. Teď já dostal chuť na to. Na nezvratný osud, jak se podíval. Nezvratný osud? Zvracený osud. Kolikátku? Všechny. Ty jsi chtěl kouknout na ty paranormality, nebo jak to je ten server? Jo, paranormality. To mě chytlo.
A když jsem to viděl poprvé, tak jsem si měnil trenky slova. Já ani ne, tyjo, tady čo. Všichni říkají, bratránek Michal toho znáš, tak ten furt tak u toho, že pak 4 dny nespal, vole zelenou. A já jsem se pak poprvé to koukal u nich a říkám, cože. U čeho jsem sral Magickovská, jak byl lesní duch 2013, jako to jsem v jednu ráno budil se, jak 20 dní povídat, jo. Tak se na to koukne potom. Ale teď už to nevadí. To je jako ghoul, toho jsem skoro brečel poprvé a podruhý jsem se u toho řechtal reakcím svojí sestry, tam u toho brečáky. Nevím, viděl jsi ghoula, Myšáku? Asi ne. Jestli ne, tak se podívej, to stojí za to. To je od toho Petra Jákla, od českýho režiséra. Mm. Ale to hollywoodský film. Nebo hollywoodský, no. Je to, ale v Americe, no ale je to natočený, takový on natáčí v Americe, natáčí dny, je to snad někde v Rusku, to je, já nevím, jestli jsi slyšel o sériovým vrahovi Andreji Čekatilovi. Ještě zade Sovětského svazu, masový vrah, o kterém si, který Sovětský svaz nikdy nechtěl přiznat, protože to tam prostě nemohlo podle něj existovat. A je to jako docela takový... Jo, pěkně, pěkně. To byl power sra... Ne, tak tohle už od jisté doby nedělám, to děláš teď ty Vyšáku. Nebo backflip, nebo jak se tomu říká. Jak se na tom... Sorry? Projedou po ty tyči. Ale jako ghoul byl pěkný, jako když to pro mě, když dávali premiéru v kinech a... ...tíkali skin. Občas vynecháváš. Já? Mhm. Ano, se to vždycky takhle nějak večer začne srát. Ne, ale třeba jenom kousek slova. To vynechal. A tak to bude možná, budu si muset přenastavit Discord. Citlivost. No jestli tam, já třeba na TeamSpeaku s Mladěkem s kámošem měl problém, že jsme vždycky první slovo neslyšeli. Tak ono to bylo tím, že ono... Ne? Něco... Nemyslali tu voice activation. No. Když to začne, že se mikrofon aktivuje, až potom se začneš mluvit. No. Nebo až to detekuje nějaký zvuk. Tak jsem si to vypnul, jakože mi mikrofon běží non-stop a pohodička, tak jestli to mohli, které on zaplí na Discordu. Ty máš automatickou detekci? Tak jak jsem to stáhnul, tak to je, nešál jsem. Ne, počkej, ono ti to ale vynechá třeba kousek slova ve větě. Uprat, jo, takhle. Tak to bude možná odezva, no. Nevím. Ale já třeba z toho mobilu, když jsem mluvil s váma z mobilu, tak jsem měl problém třeba s Tomášem hrozný. Že jsem neslyšel jeho, on neslyšel mě, vynechávalo to z věty. Ale právě jsem se bál, že to bylo internetem a ono, no, to bylo tím mobilem asi. Mm-hmm. Protože vím, že i kluci, když jsem s nima mluvil, když jsem měl ještě noťas na Discordu, tak kluci ze školy, co mluvili taky přes mobil, tak taky nebyl, takže že bylo to prostě na hovno. Možná třeba, že ten telefon je trošku víc zatížený a už je to haj. Asi jo, asi no. A já jsem neměl problém se signálem, ale ten zvuk byl vždycky začal se trhat. No, slyšíme se. A, nazdá. Aha, pán už má splněno. Splněno, odepsám Indra. Joha. A kvůli tomu si... Indra jsem to dlouho neviděl. Ho. Hele, Myšáku, tady doprava. Jo. Jinak, odpověď Indry, super je povolen pouze jako doprovodka k konvojím. Myslím si, že osoba, která do této hry ani nepatří, díky za pochopení. Tak je to jasné. A o čem byla jako... Kubu napadlo, jestli bychom se třeba nemohli jet projet na ten server. Special server na Superby. Tak když je to server pro Superby. No prostě dokud jsme psali, tak Superba má maximální doprovod. A teď jednou nějak psal, že pokud si smažeš jméno. No někomu to psal smažeš... jednou, no. Tomášovi to psal, myslím, LPčkovi, že pokud si smaže firmu z jména, tak je mu to úplně uprdele. Jako nenapsal to zrovna příjemně, co jsem jako tak čet, ale jako povolil mu to. No asi jednou výjimečně. Nevím.
tak pojďte, ať vás mám na záběru. Ale já v singlu to můžu, ne? Jo. Jo, tak v singlu si můžeš jezdit s čím chceš. Tam to nevidí nikdo ostatní, že jo? Vidíš jenom ty. No to je taky pravda. Těždíme. Tam by na to Indra asi ani nikdy nepřišel, že? Ale nevím, jako jsi si řešil. A já jsem si uvědomil, že to je královina, protože v singlu si... To je jasný, že se můžu tím zapřít. Wow! Výborně! Uklouzlo mi to. Ale u těch osobách se neplní zakázky, vy se jenom projíždíš. No. Ale můžeš si tam připojit návěs. To víš, že jo, vidíš osobáka, za něm obrovský návěs. No jde to, ale v multiplayeru je za to ban. No to jo, no. Asi budu muset použít další fix. Nebo tady servis. Jo, asi tam zajedu. Dobrý, tak já se mažu. Já se vás jenom. Já vás chtěl informovat. Jo. Tak jo, tak se dál. Dík, čau. Servus. Jdeme šáku. No. Dvouproudovka ti je málo? No. To je jenom abys čekal, víš? Abys nejel dál. To víš, Mišákovi se to nechtělo říkat, tak to šlo drsnějš. Ty bys byl schopný totiž toho frče dál. A ty jsi odkud Mišáku vlastně? Já jsem kousek od Svitav na Brno. Jo, já jsem vlastně fotky říkal, 50 km od Brna, círka. Taky no, nebo tak se dá. Hele, Castle, tak ještě si tady koupím tu garáž, teda rychle. Castle United. Tak jeď. Jo, ještě tu. Ano, zakoupit opravdu přeju. Vrčíme. Je přede mě. No, to by to tam vrčí. Ještě před 3-4 rokama bych nečekal, že si tuhle hru někdy koupím. Že ji budu mít na čem hrát. Že ji budeš mít aj na čem hrát? Jo, tak já jsem předtím neměl jako nějaký extra počítač. Aha. Pak jsem si koupil ten noťas místo motorky, jo. Ale loni jsem prodal noťas, už to bude rok bez něj, ty. Když koukám zpětně na fotky, tak mi chybí, ten se mi fakt líbil. Ale bylo mi to k hodnu, no. To noťas na hraní bude blbost, že jo. No, tak pokud je... Má dobrý hardware, tak ještě budíš, no, ale jinak to je k první. Ne, notebook není na hraní. Správně. Já jsem na tom hodně hrál, odešlo mi pak lazení. Musel jsem to nechat reklamovat. Nejdřív mi to začalo škrtat to chlazení, pak se to dalo do pohody a začal se přehřívat, začal vařit. A říkám, no. Tak jsem to poslal do reklamace, oni mi to doma napsali, vyvělo mi to tam, poslali mi doma e-mail, fan error, že byl, že by měli větrák. Ale psal jsem jim do poznámky, že by mi mohl... Ten jeden plast pod... Psal jsem jim vlastně do poznámky, že mi zlobí plast pod monitorem, jakoby krytka pantů. Že je uvolněná, jestli by to dali dohromady. No, hovno. A ještě tam byl nějaký, když jsem připojil monitor k notebooku, tak mi to probliklo.
A třeba když jsem chtěl Eurotrucky hrát na monitoru jako na tele, tak jsem měl mikrology. No, že třeba když jsem si pustil rádio, tak se mi sekalo a pak to mi vyplo po chvilci úplně. A pak třeba když jsem viděl jsem to na hře, že mi to běželo ta. Tak to nestíhal. No ale dávalo to, tak jsem jim psal právě, že asi grafika bude nějaká špatná, ale to mi dělal už od začátku. Neudělali s tím nic, jsem se na to vysílal, potřeboval jsem to. Byl jsem ho za 15, levně než 20. Prodal jsem ho, nabížel jsem ho původně, no a koukal jsem, za kolik se prodávají, říkám, za 9 000, tak ho dám za 8, ať se prodá rychle. No, měl jsem to tam 2 měsíce za 8 000, tak jsem to pak prdnul na 6, za 6,5. No a nakonec s Fredem z Brna jsme se domluvili, že tomu nebudu to dám za 6. Když to zkoušel na tom monitoru, neměl větší rozlišení třeba? Ne, ta televize měla, to televize má stejný. Jo? Bo já jsem měl, na tom jsem měl 1366x760 nebo kolik to bylo. No. A televize má 1360. Mhm, tak je skoro stejný. Neštvet, jo, monitor, co mám normální, tak ten má taky 1366. Televize má 1360. Mhm. Ale proto to mám asi tak rozvostřený ty díky. To ne. Já třeba nemám čitelný čísla na palubce, na, jakoby na tachometru. No, tak to si musíš ve hře trošku. Já to mám zvedlý, já jsem zkoušel i zvedat na 400 to, tu pičovinu. No. A v nic. Aha. A měl jsem to i na ultra, jsem to zkoušel. No, to je tou televizí to prostě. To bude asi tím rozlišením televize, no. To. No jasný, no. Já třeba ve Vartandrech mám taky problém, mám rozlišení plno. Jede mi to i na film, ale mám nečitelný písmenko, mám kostičkovaný. A písmo, ten stream vypnul.